Tak a tady teda máme obě kladky ve srovnání, jo. Takže ta nová už má udělaný systém montáže i demontáže, což ta původní nemá, jo. Takže sundat tu původní je opravdu masakr, na to se připravte. Tak, aby jsme teda měli přístup hezky k té kladce, tak budeme muset sundat celý tenhle ten dekl přední, aby jsme mohli vyndat Saharu ven, jo. Protože ta nám tady bude vadit, byť se to zdá, že je daleko, ale budeme to potřebovat dát pryč. Za chvíli uvidíte proč. Tak, tenhle ten dekl odstraníme tím, že tohle otočíme. Tak. A tadyhle vlastně zatím a tadyhle dole, tak tam jsou zobáčky, v kterých je to nacvaknutý, jo. Tadyhle vzadu je další. Takže tam musíte takhle zmačknout a povysadit nahoru. Nejdřív si dáme pryč lankou. Tak. A nyní můžeme takhle vysadit, jo? Takže tohle zmáčknout a tohle vytáhnout. Tak, na druhé straně to samý. Jo, tadyhle vidíte ten zobáček, jo. Takže tady stačí takhle zamáčknout dovnitř a povysadit ven. Tak, a je to venku. Tak, máme vyndáno. Tak, potom dál budeme muset sundat tyhle kryty světel. Jo, tam máme takovýhle dva jistící špunty, který teda musíte podebrat. Tak. A takhle vytáhnout ven, jo. Tak a potom můžeme sundat. Jo, protože tady budeme mít další dva šrouby, desítky, které budeme muset rozebrat na sundání ty příčky. Plus tadyhle budou nějaký torxy. Tak, tohle teda si sundáme, jsou to desítky. Bacha, tadyhle ještě třetí, jo, tadyhle. No a tady si sundáme tyhle šrouby, je to teda torx a 27, jo. Tak a teď teda to čelo můžeme vytáhnout pryč. Jo, takže takhle se nám to tady všechno objeví. Všechny 3 chladiče máme teďka vidět. Ale hlavně můžeme teda už konečně vyndat tu Saharu. Tak další šroub, co tady je jich ještě milion, tak je tamhle ten, jo, dole, který nám drží vlastně tady ty potrubí, a to je na Torx 20. Jo, takže takový maličkej. A ten teda musíme úplně vyndat. Tak, dál si musíte sundat tady tu gumu ven. Ta se vlastně tadyhle vymačkává, jo, pouze se to zmačkne. Takhle si jenom vysadíte dopředu. Tak. Potom tadyhle je držák, který musíte takhle zmačknout. Na druhé straně vlastně nic. A ještě kabel, který je tadyhle dole. Jo, tamhle dole je připojení kabelu. Jo, a bacha, je to tam přidělaný ještě svorkama, jo, tadyhle. Takže ty svorky budete muset buď štípnout, anebo abyste je nemuseli teda ho udělávat, tak z toho vysadit. Takže budete muset tyhle ty, a jsou tam dva,
tyhle ty úchytky. Tak a Saharu máme teda celou venku. Jo, takže místa teďka máme a baděj. Takhle to vypadá bez toho. No a my se můžeme pustit do výměny kladky. Další budeme potřebovat T60, aby jsme si povolili řemen a sundali ho teda dolů. Jo? Tak jinak kam se umísťuje, tak tadyhle je vlastně kladka utahovací a umísťuje se takhle pod to. Jo? Tadyhle jakhle díra, jo, a tam se umísťuje. Takže ještě jednou, je to teda Torx, hvězdička, T60 a umístění tadyhle. Tak a budeme doleva s ní točit, to znamená povolovat teda tu kladku, jo, a vidíte, že ty řemeny se teda povolily, takže můžeme sundat dolů. Teď budeme potřebovat takovýhle stahovák. Konkrétně tohle je stahovák na ložiska. A ten si vlastně umístíme takhle za ten krk a tady do toho středu se bude utahovat. Tak, aby jsme teda tu kladku z toho stáhli dolů. Jo? Není tam nějak zajištěná, je tam pouze nalisovaná. Takže my ji takhle z toho sundáme a pak tam dáme novou. Tak, takhle to bude vypadat. Jo, takže takhle si to chytnete úplně za tu hranu a semhle pokuste se úplně doprostřed, ať tohle leze rovně, budeme utahovat a ten šroub nám vlastně stáhne tu kladku dolů. No a jelikož teda to drží opravdu jak židovská víra, takže akorát teda ohybám kladku a myslím si, že se to hlo, ale o nějakou setinu, prostě vůbec to nejde. Tak vemu flexu a naříznu vlastně tady tuhletu část, tak, aby při tom tažení potom praskla. Jo, protože opravdu to nejde. Jo, je to fakt masakr, mají to teda vymyšlený dobře, ale demontovat to není prostě možný, jo, takže jdeme řezat. Tak, já jsem to teda ještě musel naříznout flexou z obou stran, protože fakt se to nechtělo hejbat. Takže jenom abych porušil pevnost. Teďka už to teda cvaklo a posunulo se to. Jo, už teda vidíte, že se to posouvá. Tak a takhle to teda vypadá po sundání té kladky. Jo. Je to opravdu nerovný boj, musím říct, fakt jako mazec. Jo, takže takhle vypadá to, co to tam drží, a napasovaný je to tam teda fakt řádně. No, takže vidíte, že byl takový boj, že jsem jí zvohybal, jo. Takže ta už chudák je nepoužitelná. Jo, ale tak to prostě je s těma kladkama. Drží to opravdu hodně. No, takže já to jdu vyčistit a jdeme tam dát novou. Tak a teď si teda řekneme něco k parametrům. Takže ta původní má teda rozměr 72 mm a nová 62 mm. Menší udělat nelze, takže je to maximálně možná, aby to bylo všechno bezpečný, takže je tam 1 cm rozdíl. Co je dobrý, není potřeba měnit řemen, ten zůstává, protože ten rozdíl utahovací kladka krásně vyrovná, takže úplně v pohodě, jo? Není potřeba. Ten rozdíl, který ten 1 cm udělá, je plus 30 koní, plus 50 Nm. A to teďka vlastně mluvím o parametrech bez úpravy palivové mapy, řídící jednotky. Pokud upravíte, to znamená optimalizujete ECU,
tak je možný dosáhnout až 48 koní a 80 N. Jo, to uvádí výrobce, který vlastně tohleto testoval v těch režimech a jelikož jsem to už viděl u více výrobců, tak rozhodně tomu věřím, že to tak bude. Jo, takže to jsou hlavní parametry, proč teda to udělat, takovouhle výměnu za pěkný peníze, opravdu veliký rozdíl. No a teďka teda jdeme na samotnou montáž té nové kladky. Tak a teďka teda potřebujeme, aby ta kladka měla o dost větší teplotu. Takže buď to pistolí, nebo já to dělám, teďka je zima, takže jsem z toho dělal chvíli natopení, nahřál a uvidíme, jestli to půjde dobře nasadit. Pokud ne, tak to nahřeju ještě horkozdušnou pistolí. No, když teda rozebereme tu novou kladku, jo, vyndáte si teda ty šroubky z toho, tak tohle je ten mechanismus, který to tam utáhne. Jo, je to takový kužel, takže tím, jak se budou utahovat ty šroubky, tak se to celý utáhne. Tak, takže my si ji umístíme na místo, umístěte ji tady s tím, protože vnitřek je namazaný. Takže jdeme tam vám umístit. Tak, já jsem to tam dostal. A ideální je mít takovouhle plastovou paličku a takhle to tam pomalinku namlátit buď tou plastovou paličkou, anebo třeba opatrně přes prkínko. Jo. Teď, když na to zamíříte, tak tady ta hrana musí být rovně. Naprosto rovný to musí být. Jo. Jakmile je to rovný, tak je to super. A teďka teda můžeme zašroubovat ty šroubky a necháme vychladnout. Jo. Určitě, než to budete testovat, tak to nechte srovnat ty teploty, aby se to zatáhlo, jo, aby vám to potom ta kladka nevylítlo. Takže jdeme na šrouby. Tak, já už mám usazeno, mám je nahozený řemen a teďka teda postupně musíme dotáhnout tyhle ty šroubky. Jsou to teda klasický imbusy nebo 6hran a je to 4. Jo. Takže my postupně budeme vždycky o kousíček utahovat jeden po druhým. Tak. Jo, až to opravdu bude zase pevný na doraz a až tady ta hrana bude vlastně na doraz s touhle hranou. Jo. Tak a máme hotovo. Jo, takže všechny tyhle ty hrany musí být naprosto rovný. Jo, zkontrolujte, šroubky vlastně budou utažený taky stejně. Jo, a zároveň tady zkontrolujte, jestli ten řemen je rovně lícuje s těma kladkama. Jo. Tak, teďka uděláme reset jednotky. To znamená, ideální je odpojit baterii, konkrétně minus, a odpojte to aspoň na nějakých 2 až 5 minut. Tak, tady je baterka schovaná tadyhle, takže já to odkrytuju a jdeme restartovat. Tak, takže já jsem si odkrytoval baterku. Tadyhle je minus, takže minusový si povolte. Tak. A dejte ho takhle stranou, jo, nikam. Tak, ať se vám nedotýká. Takže takhle si ho dejte a počkejte zhruba nějakých 5 minut. Jo, 2 minuty stačí, no, 2 až 5. Tak, teďka teda nastartujeme a necháme 5 minut běžet auto na volnoběh bez spotřebičů, takže
vypněte všechno. Tak. A 5 minut nechat běžet. Tak kontrolujte, jestli kladka běží rovně a jestli to nikdo nekope, jo. Tak já myslím, že je to dobrý, že to je rovný pěkně. Takže opravdu to všechno překontrolujte a potom zkuste i šroubky, jestli se nepovolily, jo. Tak a jedeme na adaptovat, takže to je důležitý. Pojedeme nějakých 10-20 km. Určitě je důležitý jet v klidu nejdřív, aby se adaptoval prostě jak převodovka, tak váha vzduchu a všechny údaje o palivu a vzduchu, jo? Protože teďka s tou novou kladkou je to úplně jinak všechno, takže je potřeba nejdřív, aby ten motor se načet. Jo, takže nejdřív pojedeme v klidu a pak budeme zkoušet postupně všechny režimy. Jo, to znamená nějaký zrychlování z různých stupňů a podobně. Takže nejdřív teda zahřejeme motor a necháme naadaptovat převodovku a potom vyzkoušíme, co to umí. Tak motor už se nám pomalu zahřívá, tak já vyzkouším nějaký podřazování trošku, ale zatím to nebudu zkoušet nějak moc. Jo. Jenom tak zlehka. Je znát, že zabírá i bez podřazení daleko větší silou to auto. Zrychluje to a nemusí to vůbec podřazovat. Jo. A nějaká kamikaze tady. Jasně. Tak, teď jsme si vojerem podřadili. Jede to dost víc. Jo. Určitě ty koně tam jsou. Na to se můžete spolehnout. No, takže takhle ideální opravdu postupně to dávkovat, adaptovat, to podřazování, zrychlování, zpomalování. Jo, rozhodně nejet rovnou kudlu. Jo, to nedělejte. Ten motor potřebuje chvíli prostě načítat ty data. Tak jo, to je ode mě dneska vše. Já se s váma loučím. Určitě tuhle úpravu doporučuju do vašich plechových miláčků. A zase příště nějakého dalšího úpravového videa, třeba právě na 204. Čau.